tam je to, co plive oheň. Natoč to. Dělej, tak tam jdi. Ne, dělej, zdrej, Tome. Ahoj lidi, dneska jsme tu s Okim v Content Warningu. A vlastně, a teďka vám Oki dělá prezentaci o tom, jak tady tahle hra funguje. Tahle hra je o tom, že musíme jít dolů do starého světa, jo? A natočit tam něco strašidelného. Uploadnout to na Spooktube, což je jakoby platforma tady, kde budeme mít views a komenty prostě. Přesně to tak, potom uvidíte. A být virální. Přesně tak, to nejdůležitější. A vydělat cash hlavně. Jo, mít cash a být virální, ano. Potom je vlastně celá tato hra. Potom je tady store, ve kterém budeme moct kupovat jako fakt cool věci. Třeba danci nebo hagování nebo tak něco. Jo, je tam hromada věcí, je to super. Jdeme dolů! Tak jdeme. Tak. OK. Jdeme. Nějaká strašná budova, šel bych dovnitř. Jo? Cítíš se na to jít dovnitř? Jo, úplně teďka fílu. Okay. Tak. Allahu Akbar! 360. Tady je ozvěna. Tak. Krásná. Jo, ten voice je fakt super, no. Teď jsme se další to. Chci mít tady do dveří. Toč. Ne, ono je dneska u mě. A sledujte. To přinese views. Ne, znovu ne! Bylo by dobrý, aby se jako neumřel. No právě. Jau. Jako ono to je pomalý, že ono nás to nedožene. Jo, my to utečeme, ale bylo by jako dobrý, aby se neumřel třeba se. Jako jo, dobrý, jako. Hej, dobrý, jsem v polovině, takže dobrý. Funguje tady healování. No pomocí toho Hagra, anebo tam to je medical. Jo, ty medic. Defibrilátor, myslím, že tam je, nebo něco takového. Jo, takový to dává ty šoky. Jo, já něco takového. Jo. Takže, já tam něco vidím vzadu. To je ten takový šnek. Jo, to je ten Snailman, to je Spiderman, tak tohle je Snailman, jo? Ne, to není, to je nějaký... To je tenhle ten rychle. Ať se jde poprat, kámo. Do ringu. Do kleška. Tady je. Ne, to je ten, to je tenhle ten. Jo, to je tenhle ten, On za náma došel prostě. Takže... Nazdar. Vidíte, úplně 4K záběr. Ten borec prostě pořád chodí, kámo. Borec věří, že nás někdy dožene. Asi. Tady jsou dva. Fakt? Jo? To jsou dva. Chábři. To není zopický záběr. Jsou prostě dva chábři, kámo. Tam se jich spawnuje dva tvé borci. Okay. Podle mě budou ještě jeden dole, podle mě za náma nedošel. Tak já natočíš. Podle mě jeden byl. Jaj! Tebou, kama. OK. 7. Dobrý, už pojď. 6. Už pojď. Ne! Oni jdou za mnou, zavírej. Dobrý. Počkej, tak já dám závěr, že? Tak, už mám 0%. Jdeme. Ale kámo, tohle by mohlo být dobrý, jako... Tam to budit. Dám ti tu čest, Honzo, a nechám tě vzít CDčko. Naše krásné video. To my dneska, tak my jsme jeli do Německa. To nikdy nenašlo, Točím. OK, takhle hnedka z začátku. Jako monstrum, dobrý. Ne, ono je dneska u mě. A sledujte. To přinese views. Já nevím. Ne, znovu ne! Bylo by dobrý, abys jako neumřel. No. Já ti nechci nějak radit, ale...
Dál. Spiderman, tak tohle je Snailman, jo? Ne, to není, to je nějaký... Ne, to je tenhle Ne, to je ten, aha, to je tenhle ten. Jo, to je týká záběr. Úplně epický to je. Úplně dělá krásný zvuky. Borec prostě pořád za náma. Borec věří, že nás někdy dožene. Jo? Ty jsou dva? Ok, tak to nejlepší záběr. Jsou prostě dva chabři, kámo. No podle mě tak jeden je natoč ještě. Podle mě jeden bude za tebou. Jaj! Úplně se na mě vytlemil. Ok, točím. Nice, 1000 views. Yes. Nice. Ok. Ok, tak. Aha, ty žiješ, tak pojď už, já už. Ok. 7. Yes. Dobrý už. Závěr, že? Dobrý. Nice, 1200. Nice. To je Kámo. hodně dobrý. To je dobrý. Kámo, mi se líbil fakt jak ten malej, on prostě přiběhnul, vycenil na mě zuby, ani mě nedal žádnej damage, on jenom na mě vycenil zuby. On byl jakože. Jo, úplně přesně. Ok. Těch týměny tady. Tak co koupíme? Tak, já bych to viděl. Počkej, ne, nevybrat. Mně se líbí ten a tady ten. Dáme sebe reportéra. Jo. Tak To snad tam to. Tohle jsou zprávy od teďka. Dobrý den, dneska jsme se vám ozvali ze šíleného starého světa, doufám, že nám to dovezou. Ne, nedovezou. Jsme byli zase skemnutí! Ten dron prostě přiletěl, hodil jsem balíček, z kterého nic nevypadlo. Tak vem tu baterku, aspoň máš. No já mám jednu, že budu mít dvě, ale dobře. To dá. No tak jako víš, jak baterka se vždycky hodí. Jasně, baterky jsou fajn. A teďka jsme někde jinde. Už jsme zase tady. Ne, my jsme na stejném místě, akorát jsme na jiném Jo, já to vidím, ale vidíš to ano úplně. A jo. Od toho víte. Jsme byli úplně, kámo, ty, no. Prostě polovinu jsme se tady úplně spustili, jak Spidermani. Jo. A jsme se. Kámo, to je on. Jak ho pojmenujeme? Hej. To je tutovej Krištof. Kámo, Krištof, jo. Jsme měli ve třídě, Krištofa, jednou. Vypadal takhle? No, vypadal podobně. Jo, tak Krištof. Jo. To je zase rychložrout. Máme tady Krištofa a rychložrouta. A tady tenhle ten slizák. Ježišmarja, ten je otravnej. Ne, vezmi si radši mě. Jsme nahoře, jsme na střeše, už tady už je Jo, už jsou konečně tady. Hurá. Vlastně nevím, čemu nám to je vůbec. Já nevím, ty jsi chtěl jít na střechu. Jo, Máme výhled. Máme výhled. Natočím úplně super výhled, že? Co? A to dělá ten slizák. Tak ho natoč. Točím ho. Něco na mě záda, Slimax. Já jsem se fakt lekl. Kámo. Toč. Točím, ale problém je aspoň, aby na mě nešel ten slizák. Nepůjde. Ne, on je Jde na tebe. Ne, nesmí. Nedostaneš mě. Ne, dostal mě, aha. Ať nespolupracujou, prosím, ať nespolupracujou, dobrý, nespolupracujou. Mě vyplivní. Ne! Hnedka za tebou. Dobrý. Já jsem nahlas, to je co
Jdeme. Tak tentokrát to vezmeš ty. Šmarja, já se vždycky leknu, že nás něco zabíjí, když jsou tady tyhle... Tak teďka už to víš. Tak to půjdu. Tam je zase tenhle ten boreček. On je tady zase. Kámo, to je on. Jak ho pojmenujem? Hej. To je tutovej Krištof. To je věrný Krištof, tenhle ten slizák. Ježišmarja, ten je otravnej. Ne! Vezmi si radši mě! Tak. Slizák. Právě, že to zmíní, tak tam si... Tak ho natoč. Točím ho. Ale... Něco nám nezáda! Slimax! To jsem se fakt lekl. Kámo. Toč. Jsi mě točit, Točím, ale problém je, já se bojím, aby na mě nešel ten slizák. Nepůjde. No jde! Jde na tebe! Ne, nesmí. Nedostaneš mě. Ne, dostal mě, aha. Ať nespolupracujou, prosím, Dobrý. Hnedka za tebou. Dobrý. Já jsem na Dobrý. docela. Dobrý, kámo. Já jsem ti tam úplně Ok, teďka jsem se rozhodl a točím. Už nebudu. Nice. Ok, dobrý. Tak to je hodně dobrý. To je hodně dobrý. Mě to mám zpomalený vždycky tyhle ty přechody. Jaký tyhle ty přechody? No vždycky, když je tam černá obrazovka, tak já to mám vždycky ještě díl než ty. Jo, takhle. Vždycky. Já myslím, že máš ten bug, jak jsem měl já předtím. Někde. 197. Teďka dojde, prosím. Vážně? To je nějaký rozbitý. OK, prostě název videa, že byli jsme skemnuti od drona. Byli jsme skemnutí. Dvakrát. Crazy. Kámo, kde jsme? OK. No, ale úplně nejsem teďka. Asi. Jo. Já jsem se lek, že tady ta textura je z nějakých hnedka tam monstrum. Kámo. Já jsem byl zezadu. Myslíš si, že dole zase bude Krištof? Já bych to šel prozkoumat. Okay. Tak jdeme Krištofa. Ono je super, že? To mě natoč mě, natoč mě. Ne, ale nezabíjej se na sval. Projdi to, fakt si dal si to projdi. Všichni, ne, to neprojdeš. Ale natoč ty lasery. Točím to. Kosti. Crazy. To je dobrý. Já nevím, podle mě. Nechceš mě natočit zase jak odletím? Na té točící věci? Já tady zabloudím, já tady nechci. Dobře, tak ta točící věc. Au. Já už jsem na to přišel. Můžeme jít do toho druhého vchodu možná, jestli tam... Ježišme, tam je to, co plive oheň. Natoč to. Dělej, tak tam jdi. Ne, dobrý. dělej. To je na mě. Kámo, zdrej. Ne. Okay, ach jo. Oh. You did not have to take it. Eventually you stopped making videos. The rest of your life was met. But then you realize it was only a bad dream. Tak GG. Tak, ok.
Tak pokud byste chtěli i příští díl, tak napište do komentářů a tohle bude všechno z tohoto videa. I když tak... Každý, kdo chce příští díl, ne. Dobře. Každý, kdo chce příští díl, musí do komentářů napsat Helma. Dobře. A když tak se můžete mrknout i na Okiho kanál, tady přes obrazovku to je, i v popisku to máte. A čauky.